Tak v tomhle videu bych chtěl ukázat takový porovnání švýcarských nožů pro německou armádu. Mám je tady seřazený chronologicky od nejstaršího po nejnovější. A začnu teda tím nejstarším. Tady to by měl být Gak 1. Nůž má velkou čepel, která je dlouhá. ...7,2 mm. Tlustá je 2,4 mm. Pak má tenhle ten multinástroj, což je vlastně šroubovák, univerzální otvírák a tady pilka. Tady to je jako krytka plechová. To je hlavně kvůli tomu používání toho otvíráku, aby se to chýlí ze předu. Pak je tady ještě tady průbojník a vývrtka. Jinak ten už je ve velikosti 108 mm zavřený. A z téhle velikosti se, pokud se nepletu, už nic nevyrábí, maximálně tak model Solo, který je červený a má jenom čepel. Tady pro porovnání s 91. A tenhle nůž, co jsem tak zjistil, jsem měl vyrábět a používat od roku 1976 až někdy do roku 1998. Tady to je verze 2 toho nože a jediný rozdíl je v tom, že na tom multinástroj ještě přibyl tady pilník. Jinak je to opravdu úplně stejný. Ten jsem měl používat někdy od roku 1998 až do roku 2003. Pak je tu už tenhle ten novější, už je jednoduchší, ten jsem měl používat od roku 2003 do roku 2005. Jak vybavení je skoro stejný, tady zubatá čepel. Jednoduše otvírám pomocí toho očka. Pak je tu pilka, která je proti těm starším obouručním a použitelnější, protože okus delší a nemá ty zuby s tím sklonem. Ono to řeže docela dobře, ale mě to s tím moc nejde, tady s tou klasickou mi to je líp. Tak ta čepel je taky o kousek větší. Tady je to ostří dlouhý nějakej. ...7,4 mm. Jinak pak jsou tady ty otvíráky. Jinak tady ten ještě teda zajištěný pojistkou, takže se nezavře, tady je stahovač izolace. A tady to množí to prakticky všechno, zastupuje ten multinástroj. Jenom tady chybí ten malý otvírák na otvíráku z konzervy, protože to už by tam nešlo nějak realizovat. A taky ještě ta místo větky je tu křížový šroubovák. Místo toho průbojníku je to takový praktičtější, jako spíš výstružník. To tím třeba vřezá ty díry do kůže a tak. A pak přišla někdy, protože v roce 2005 tato nová verze, která by měla použená doteď. Tam je nový tvar očka. A ještě, což mě teda moc nepotěšilo, je tady víc vylezlej ten plech toho liner locku. Prostě při nějakým dlouhodobým používání je to prostě tlačí tady do ukazováčku. Dobrý to není teda. Jsou starší, jsem byl spokojenější. Jinak to vybavení je opravdu úplně stejný. Jediný, v čem je změna, je ta pojistka a ten tvrdý čepel. Ty otvíráky. Ještě, když se vrátím k té ergonomii, tak na těch starších verzích je při nějakém tvrdším řezání tlačí do prstu tady ten výstupek na tom multinástroji. S tím zaříznu pořádně a v maličku to opravdu cítím otlačený potom, když řežu dílo. Asi to nebylo navrhované s tím, že by s tím někdo ořezával půlku stromu.
No. Použitelný to je, ale opravdu nějaký dlouhý řezání to moc už není. Aspoň pro mě nemožná nějakou nekompatibilní než švýcarskou ruku. No to je k těm nožům asi tak všechno. Děkuju za pozornost.